Já vás vítám ve hře Car Mechanic Simulator 2015. Je to delší doba, co jsme se neslyšeli, cirka 4 měsíce. Za tu dobu jsem se rozhodoval, jestli dál pokračovat natáčet hry nebo ne. A nějak mě to jakoby donutilo natočit další díl okolností kolem toho, že mi přibyli 3 odběratele, což je docela málo, ale za to vám moc děkuji. Tak to ve mně jakoby zbudilo takovou, ne povinnost, ale zodpovědnost vůči vám, natočit další díl z nějaký hry, která se týká aut, motorek, závodu a tak podobně. Vybral jsem si Car Mechanic Simulator 2015, protože je ve slevě na Steamu, tak jsem využil té šance a koupil jsem si ho. Můžeme se tak na začátek rovno podívat po dílně, podívat se, jaký to jsou funkce tam, ty dílně, ponky, telefony, trošku vám to budu snažit přiblížit, pro ty, kdo to neznáte, pro ty, kteří to znáte, tak asi budete mi nadávat, co dělám, že tam je to tamhle. Já to se omlouvám, já už jsem tady kousek odehrál, chviličku, asi 2-3 hodinky včera. Přišly mi ty úkoly strašně lehký, co jsem na začátku, takže teďka se můžeme pustit do těch těžších, protože už mám 1674 zkušeností. Čím víc zkušeností máte, tím máte těžší opravy, tím máte těžší úkoly. Tak nebudeme to protahovat, půjdeme se podívat rovnou takhle podílně. Rovnou tady takhle půjdeme. Tady máme skřínku na nářadí. To je vlastně menu, kde si tu dílnu můžeme postupně vylepšovat. Tady vidíte, že 1000 zkušeností je jeden bod. Já už mám přes 1000 zkušeností, 1674, takže já jsem si koupil rychlé odšroubování. Jinak máme tady rychlá montáž, demontáž, rychlá manuální prověrka, tablet. Ten tablet ani nevím, k čemu pořádně je, na to se potom můžeme podívat v dalších dílech. Co dál, co umí každá z těchto funkcí. Tak, to obejdeme tady, tady nic není. Tady máme další skřínku na řadí, to bude úplně to samý. Jo, je to úplně to samý, co bylo tam. Takže to zase nebudeme opakovat. Tady. Tady je svařicí souprava. Tu ještě nemám odemknutou, jsem teprve na začátku, takže tu odemkneme v dalších dílech. Tak, tady nic. Tak, tady máme ponk na opravy. V ponku na opravy můžete opravovat různé díly, máme šance na opravu 40%, zatím nemám nic v inventáři, co bych mohl opravit, takže tady nám to nic nenabízí. Takhle vyklikneme, tady máme skřínku na nářadí, to je úplně zase to samé, co bylo tady a co tady. Tak pojďme se auto na kafe, no to moc nefunguje zatím, moc, no vůbec bych řekl. Tady nic, tady máme úpravy dílny, tak to je další menu, kde zase máme dostupné body pro vylepšení, 1000 zkušeností, jeden bod, tak jsme můžete tam si vybrat zdi, podlahy různý, já zatím nemůžu nic, zadáky vylepšit, rám, to je spíš taková estetická stránka té dílny. No a dostáváme se k nejdůležitější části této dílny, máme tady telefon, kde přijímáme objednávky. Máme tady vždycky seznam těch objednávek, která objednávka co vyžaduje, za kolik bodů, tady příliš velká bude řízení, musíme to zjistit, tady máme třeba seznam dílů, takže to víme, jaký díl vyměnit, tady to musíme zjistit a tak dále. Čím víc zkušeností, tím těžší jsou ty opravy a tím dražší jsou ty auta. Tak, tady máme fotoaparát, to můžeme fotit. Auta, tak udělali jsme pár snímků. Ne, ještě jsme nefotili, já jsem jenom zaostřil, takže zaostřím, podržím a teď jsem vyfotil. Jo, super. Aha, jo, tak to vím, už to vím za další věc, kterou jsem nevěděl. Tak, to máme telefon, foťák, máme tady počítač, kde objednáváme díly na auta. Tady máme prodejnu autodílů, máme tady různý díly, které vyměňujeme za nový. Prodejna dílu karoserie. Máme tady různý světla, dveře a tak dále. Prodejna kol, to jsou normální kola, alu, elektrony, bankovní půjčku, tady si můžeme půjčit peníze. Jednorazový finanční ve výši 2000 dolarů. Pak máme tady prodejna dílu pro malucha, toho si dneska opravíme. To máme na zvedákách už.
A pak máme tuninkovou prodejnu, to jsou tuning díly. Tak, pro dnešní díl, jak jsem už říkal, bych jsem si chtěl opravit tohohle malucha. Takže když takhle najdeme na auto, dáme klávesu O, tak tady zjistíme, co potřebuje opravit. Já už jsem tady teda vyměnil starter, ale tady máme dál. Rozvodový řetěz, vačkový rozvod malý, maluch. Tak, u malucha je motor vzadu. A teď to přijde, dámy a pánové, teď začneme opravovat. Takže, máme tady režim demontáže, máme tam vlastně rozvody, pokud se nemýlím. Jo. Já vůbec nevím, kde ty rozvody v tom maluchu jsou, jo. Takže to budeme muset společně najít. Vůbec se tady v tom motoru nevyznám, jak to tady je dělaný. Takže zkusíme, tady palivová nádrž, to asi nebude ono. Rychlostní skříň taky ne, zkusíme horní mych. Turu, michadla, to vůbec nevím, ty víko hlavy. Zkusíme hlavu válců asi. Přední kryt, rozvody, a tady hele rozvody. Tak, na rozebrání skříně ventilové rozvodu potřebujeme nejdřív rozebrat kým řemen, asi rozebereme. Tak, středivý olejový filtr asi v tom případě, teda. Potom taky rozebrat, tak rychle šroubuju. Jsem si koupil to očrobování, tak. A svítí nám ještě červeně řemenice klikového řídele, tak tu taky odděláme. Aha, jedna velká matka. Tak, teď můžeme rozdělat skříň. Tak, ještě poslední šroubek a je to venku. Tak a teď dáme klávesu číslo 3, tak tady vidíme režim průzkumu, což je zobrazeně červeně, co je v podstatě rozbitý, mělo by se říct, že jo. Co má vlastně stav. Nízký. Takže vyměníme vačkový rozvod a rozvodový řetěz teda. Tak zase klikneme na, přepneme na režim demontáže, klávesa číslo 1. Rozděláme jeden díl. Tak a ještě tenhle ten teda rozvodový řetěz. A ještě nám tady svítí červeně vačkový rozvod, takže to je přesně ono, co my hledáme. Tak, teď by to mělo být všechno rozebraný, co bylo špatně. A my se teďka odebereme k počítači, kde ty díly objednáme. Tady je speciální ikonka pro nadíl na malucha. Tak, já jsem na teďka zapomněl, co jsme potřebovali. Nebo respektive, co máme opravit, tak se podíváme zase zpátky k autu. Tak, potřebujeme rozvodový řetěz, vačkový rozvod a vačkový rozvod malý. Rozvodový řetěz. Tak, napíšeme to sem do toho. Tak, to je on. Dáme ano, enter. Vačkový. Tak, a my potřebujeme oba dva. Koupíme ještě malý vačkový rozvod. Tak, no a teďka díly, nový díly namontujeme zpátky do malucha. Tak, dáme režim montáže. Tak, a teďka nám svítí bíle to, co tam není. Takže, vrhneme se do toho. Takže, vačkový rozvod dáme novej. Vačkový řetěz, rozvodový řetěz, pardon, rozvodový řetěz. Jestli se na to kouká nějaký automechanik. Nebo lidi, co studují automechanika. Se strašně omlouvám, já se motorech vůbec nevyznám. Takže se omlouvám za ty výrazy, který občas použiju. Tak, vačkový rozvod, a zase našroubujem. Skeráčnou, nám skeráčna cvaká. Skříně, tak. Doufám, že tady nic nezapomenu. A ještě nám chybí řemenice klikového hřídele. Ještě tu taky dáme. A jedna velká matka. A ještě závěr. Ostředivý olejový filtr. Ostředivý.
Palový filtr. Tak a nakonec klíňák. Tak a je tam. Že měl by to být všechno. Jo, máme to opravený. Tak zavřeme kapotu. A odezdáme objednávku. Tady vidíme, máme všechno splněný, všechno máme odfajfkovaný. Vačkový rozvod, rozvod malý vačkový a rozvodový řetěz. Vyděláme na to $758. Dokončit zakázku. Tak a maluch je pryč. Tak, my se podíváme, co máme za zakázky. Brzdový systém, že jde opravu, to nemůžem, potíže s brzdami. Tak, tohleto auto přehodíme na pravý zvedák, aby jsme si mohli udělat místo pro ještě jedno vozidlo. Přijmem ty potíže s brzdami, to je jednoduchý. Tak, počkáme, až se nám načte auto. Tak a máme ho tady. Co pak máme dál? Tady máme, je to trošku složitější ten na deal, to já bych udělal ještě něco jednoduchého, třeba přední tlumič, jo, takže to bude, to je na nápravě, takže si auto musíme zvednout. Zvedák číslo 2. Tak, a podíváme se teda, kde máme, a už zvoní další telefon, další nabídka. Další, jo, takže tady ano, přední tlumič budeme muset rozebrat. Pak tam nám svítí zádu, co takhle matně vidím, další tlumič, takže budeme muset rozebrat tady celý kolo. Za to vrhneme, jo, když tak vidíme, že to je rezavý, jo, takže to asi je něco špatně. Na tom, takže ten režim průzkum je takový spíš, že vám to úplně vyznačí, teda co je špatně, co je rozbitý, co se nemá vyměnit, ale jinak to poznáte i bez toho, že to je rezavý. Tak já udělám teda kolo. Tak, musím se na tohle. Jo, a teď nám svítí ještě ten příční stabilizátor, budu muset vyndát. Ten vymontujeme. Můžeme přední tlumič rovnou vyndat. A tu pružinu teda... Je. A tu pružinu teda taky. Takže přední pružina, přední tlumič teda koupíme. To vždycky dělám tak, že si udělám jednu část, nakoupím a pak vlastně kupuju další, aby se mi to nemotalo. Přední pružina dodáme, tak to je ona. A přední tlumič. To je taky on, super. No, díly máme nakoupený. Jdeme montovat. Takže, se podvozek, montáž. Přední pružina stav 100%, paráda. Přední tlumič stav 100%. Tady máme šrouby. Přiděláme. Tak, ještě ten příční stabilizátor. Takhle. A kolo na závěr. Jinak v nejbližší době zase čekejte díly z Motorsport manažeru. Budeme pokračovat v dalším díle, kde nás čeká kvalifikace. A představíme si novinky, které vlastně tam vznikly, které vlastně vývojáři přidali. Takže to bude další díl z manažeru. Motorsport manažeru, takhle bych to řekl správně. Takže na to se určitě taky těšte. Budu točit asi buď dneska nebo zítra, ještě uvidím. Tak a my jdeme teda na zadek, podíváme se, co ještě nám teda zadní tlumič a gumová objímka. Ta gumová objímka je tady docela malá, se bude hledat těžko. Jo, tady máme rezavý, ano. A gumová objímka je přímo tady, ta malinká, takže zase budeme muset sundat kolo.
je tady tak. Klasický disk, vydáme opět šrouby. Tak a můžeme, tady budeme muset rozmontovat asi, co takhle otočím. Ne, tak to nemusíme, teda tam. Té venku a gumovou objímku budeme muset sundat čo nápravy. Aha, že to obsahuje tohle, tohle a ještě takhle, aha. Teď můžeme odstranit zadní rameno a tady máme tu objímku. Ta je taky venku. Tak, a zase jdeme objednat díly teda. Že tam byl zadní tlumič A, že je to tak. Zadní tlumič. Zadní tlumič A a malá guma objímka nebo velká? Malá gumová objímka. Malá gumová, je, píšu jak pako. Gumová objímka. Tak, to je ono. Tak a letíme zpátky. Tak podvozek, dvojka, režim montáže. Tak, tady jsme vyšroubovali. Gumovou objímku, 100%, paráda. Zadní rameno nápravy. Tam, teďka, zadní tlumič, máme taky novej. Podložka pružiny. Zadní pružina. A ložisko zadního tlumiče. Tak, zaznamenáme kolo. Jako finish. A oprava bude kompletní. Tak, to zkontrolujeme, jo. Spustíme auto. Na zem. Tak. Super. A můžeme odezdat zákazníkovi 616 dolarů. Což je super. Tak já si myslím, že by to pro dnešek stačilo. Upravili jsme dvě auta. Na ten začátek si myslím, že to bohatě stačí. Nevím, jestli s tobou další díly. Je to takový, že je to furt dokola. Furt opravuje to, objednává ty díly. Možná po delší době, až to bude těžší, až se třeba budou dělat diagnostiky nebo tak, tak by to mohlo být docela zajímavý. Teď je to furt jakoby dokola. Jinak co se týče kanálu, tak jsem dlouho přemýšlel o tom, zda v natáčení pokračovat, nebo se na to vyprdnout, jestli to má vůbec smysl. Protože bych chtěl poslouchat to moje žvanění, že jo? Ty moje přežblety, no vidíte. To je moje kecání úplný trapný, takže nevím, no. Zkusíme další díly, uvidíme, jak se to vyvine a když tak v tom budeme pokračovat. Tak já vám děkuji za pozornost, že jste tohleto video dokoukali až sem. Jinak snažím se každý díl mluvit líp a líp, vím, že mi to zatím moc nejde. Ale tak jako snad to bude lepší, no. Tak já vám děkuji za pozornost, mějte se hezky a u dalších videí, u dalších dílů a sérií a já nevím ještě čeho všeho, si mějte hezky. Ahoj.